Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Rocket League. A dneska tu máme menší takovou sérii, jako jsme to dělali. Když jsem dělal nejlepší momenty z Rocket League, tak tu máme takovou jinou sérii. Máme tu hraju turnaje, dokud nevyhraju. To znamená jednu věc, budu hrát turnaje, dokud na video nevyhraju. Kolik turnajů odehraju, kolik videí nám to zabere, to jsem zvědavý. Je to jednoduchý, tady máte každý, teď nevím kolik, ale máte tam od 3, od 5, od 7, od 9 a od 11 hodin máte každý turnaj. Takže na videjko si vždycky dáme jeden turnaj. Něco podobného už jsem měl naplánovanýho, ale to nevyšlo. Chtěl jsem hrát celý den turnaje, ale prostě celý den je celý den a to nemám čas prostě na to. Takže to prostě budeme hrát turnaje, dokud nevyhraju. Byla by docela sranda, kdybych to hned vyhrál na první videjko, každopádně uvidíme, necháme se překvapit. Je dobrý si taky říct, že každý turnaj má, mám pocit, dvě hry, v tom je čtvrtfinále, semifinále a finále. A v semifinále a finále máte dva vítězný, jinak je to vždycky po jednom, takže teď budeme jenom jednou vyhrávat, budeme muset. V tom v semifinále a finále, tak už pojedeme bomby. Akorát, že vůbec. Zajímalo by mě, jestli v tomto videjku dojdeme aspoň do semifinále nebo finále, uvidíme. Nebude to nic lehkýho, ale budeme se snažit, nebo já se aspoň budu snažit. Pravidla máme vysvětlený, takže teď jdeme hrát. Hra číslo 1. Jdeme na to. Tak jo, už jsme tady hráli a teammate je, koukám. Ne, já si myslím, že je AFK, ale nakonec není, což je dobrý. Takže teď se to chce snažit, aby jsme vyhráli a postoupili dál. Yes, 1-0, máme tam gól. Uvidím, jak vás tady ta série bude bavit. Když tak mi dejte vědět do komentářů, jestli by vás tohle to bavilo, protože já už jsem několikrát vyhrál jakoby turnaje, ale chtěl bych to mít taky zdokumentovaný takhle krásně na videjko. Tak pojďte už, dejte to tam, jaj, škoda, nevadí. Vedeme zatím 1-0, což je dobrý na první zápas. A ne, škoda. Já myslel, že jsem se to ještě dotknul, ale bohužel. No, chybělo opravdu málo, ale aspoň mám asist, což je taky dobrý. Ty vole zase, mě tu furt někdo odbouchává, ty jo, a mě už to docela nebaví. To týpek udělal dobře, no. Týpek to asi teďkonc dobře savenul, ale prd platný mu to bylo, jakože tu máme další gól. OK, 1 minuta zbývá, vedeme 3-0 a to bychom měli teoreticky mít, nebo aspoň v to doufám. Ty vole zase, mě už to leze na nervy, ty vole. No, ale to mě vůbec nemusí zajímat, jelikož tu máme další gól. Posledních 5 sekund, měli bychom to mít. Je to tam náš první zápas a krásná výhra. Abychom si to ujasnili, dneska teda máme 3v3 normální fotbal a potom jsou tu nějaký další. Uvidíme, co budeme hrát příště. Každopádně tu máme další zápas, už druhý. Jdeme na něj. Tak, první rozehrávka si myslím, že dobrý. Ty vole, nice. Bohužel jsme dostali jeden gól, bohužel mojí vinou, jelikož jsem jel dopředu a někdo z teammateů mi přihrál míč a já jsem si trošku dal vlastňáka, nevadí, skoro tam teď byl. Máme ještě 2 minuty na vyrovnání, což doufám, že dáme. Ale máme tu další gól, sakra, to není dobrý. Mám pravdu, koko. To není vůbec dobrý, nebo by úplně dobrý skončit hnedka na druhou hru. Ty vole, ne. Ty vole, tak to je asi GG, no. Yes. Máme tam gól, ještě je tady šance, ještě malinká šance tady je. To je 1 minuta na 2 góly, nevím no. No tak asi bohužel GG. Nedalo se nic, druhá hra nám bohužel nevyšla. Bojovali jsme statečně, ale bohužel to nevyšlo. Je tu i druhá šance, ale to je vždycky 15, takže prostě ono je teď 18, no teď 19, takže už bohužel druhá šance není. Takže
první tady ten dír můžeme ukončit takhle krásnou výhrou a hned prohrou. Co se dá dělat? Uvidíme příště, dejte tu like, odběr. A chtěl bych poděkovat všem členům tohohle kanálu, speciálně Fly Ondrovi za jeho neskutečnou podporu. Připojte se na náš Discord, který je dole v popisku, no a my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím, čus čus.